bylo tolik a spousta našich známých a věrných posluchačů, našich kamarádů pro nás chystá i různá překvapení a různé dárečky. A jeden z našich velmi dobrých přátel je Ivan Křížů ze Staré Lise a ten měl velkou službu si někdy naši táboranku zadirigovat. A takhle jsme se rozhodli, že mu toho jeho přání splníme právě u nás na naší přehlídce u příležitosti našeho 10. výročí. Ivan Kříž, Stará Lisa. Můžete si dát slovo, chtěj něco říct pod publiku? Až po hudbě. Až po hudbě. Bude mluvit hudba. Přátelé, takže kluci, prosím vás, Ivana všichni znáte. Má taktovku. Prosím vás, hrajeme Červanku. Jeho nejoblíbenější, tak jeho se snažte a přesně. A pořádně a přesně podle Ivana. Co děláte? Co vám říkala, že máte hrát přesně podle toho, jak Ivan diriguje? Tak Ivane. Budlové. Budlové. Uvádíte. O, pardon. Tak taktovka. Je rozladená. Made in China. Máte, musíte, co s tím budem dělat. Když on je styly, tak třeba. Přátelé, Ivan Křížů je majitel styly ve Staré Lisí. A svýho času mě poslal jako opravdu kvalitní českou tatovku. Že Ivan, zkus to s tímhle, jestli ti to bude líp. Máme jim čerkovku a ta bude vyšší. Tak znova tu. Tam na hale,
Tak se ukáže, že tě taky vidějí zepředu, jak jsi vyvloženej. A paruku jim sundáš? Nebo zůstaneš inkognito? Děkujem, táboranka. Takže přátelé, my jsme s Ivanem už zažili spoustu veselých příhod, třeba oni v Chorvatsku. Takže moc díky. A, takže nás to ani nepřekvapilo, že přišel úplně jinak. Teda Ivane, fakt ti to sekne. Já taky díkuju. Musím se pak ještě zeptat, v kterým salonu ti šijou. Takže ještě jednou potlesk pro Ivana Kříže. Ivane, díky. A... Tak přátelé, a my pro vás máme připravenou další písničku. Ta následující písnička je taky jednou z těch, které jsme nahráli na naše třetí CDčko. A když jsme jeli do studia do Prahy, tak jsme si říkali, že nahráváme samé jihočeské, moravské a já nevím, jaké ještě jiné písničky. A že bychom měli nahrát také něco od nás. A začíme se jednou dobrý, jo.